děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer. Prosím vás, já pořád čtu, jaká je krize s manželstvím a teď, že už v Británii se narodilo víc dětí nemanželských než manželských, protože to dneska nevadí, to není žádná společenská ostuda. To manželství se ohromně změnilo, když si to byl vlastně obchodní vztah. No a tak vidíte sami, že všichni ty lidi mladí si dělají ty předmanželské smlouvy a tak dále. To nic neřešíte k ničemu. Já myslím, že řešení je velmi jednoduché. To, co vidíme všude okolo, to máte se softwarem, s Netflixem, prostě předplatný. Ty dva partneři, když se domluví, no tak si můžou říct, že se domluví na měsíc třeba, nebo na rok je pak sleva, že jo, samozřejmě. A ty prachy vložejí nějaký společný do toho jakoby předplatného a to budou pak jejich společný peníze a tak dále. To manželství má řadu kompromisů, lidi se obávají o své kariéry, peníze, organizaci času a tak dále. To předplatný to vyřeší, vezmou si to na měsíc, funguje to, tak to prodloužejí na 3 měsíce, paráda, může to být rok, za ty peníze jim to určitě bude stát a můžou tak vydržet mnoho let. Samozřejmě, jako u každého předplatného se vám může stát, že dostanete jenom SMS-ku, že žena to neobnovila.